Ale to se podívejme. Kam pak takový spěch? Že bychom něco zmeškali? Ale co? Schůzku? No to je docela možné. A stará radnice, místo jak stvořené pro dostaveníčko. Dostaveníčko to asi nebude. Ale co to hledáme? Že by draka? Nic se nedá dělat, děvenko. Drak taky potřebuje svý. Pozor, co pak nevidí světla? To je divný. Kam asi utíká? Že by k nám do školy? Ale co by hledala na Janáčkově akademii muzických umění? Pozor, kabelka! Snad se nic nerozbilo. Divadlo, velký zázrak je, večer kouzlo začíná. Dovede lákat světem vést, jak pohádka mámina. Divadlo, velký zázrak je, plakátem vás přiláká. Vykouzlí světla velkoměst, přivolá sny tuláka. Žárovky jsou oči bludiček, bouřku dělá velký plech. Paruky jsou třeba z tkaniček, a když to je hezký mech. Rozplakat vás nebo rozesmát, herci dovedou. Po divadle budem chvíli hrát, s cinkem, s čítkem nezvedou. Cink, cink už zvoní poprvé, rychle všichni na místa. Cink, cink už zvoní podruhé, všechno zmlklo dočista. Cink, cink už zvoní potřetí, oči mějte do kořán. Divadlu je pár století, o sobě ať poví nám. Co vy děláte? Končíme. Zapíjíme. Ona má rande. Už jsem to zase prošvihla. No to je pěkný. Počkej. Nic si neprošvihla. Jak to? Podívej se. Já řeknu štronzo. Co to je štronzo? Ty nevíš, co je to štronzo? To se dělá na divadle. Když někdo na divadle řekne štronzo, tak se všichni musí zastavit, a nesmí se pohnout do té doby, než se řekne ruším. Fakt? Já ti to předvedu v praxi, půjč mi ten budík. A teď se dívej. Budík, štronzo. Dobrý, co? To je trik, jo? Trik? Já ti nevěřím. Ty mi nevěříš? Ne. Tak se dívej. Tam ti lidi, štronzo. Ruším. A co dál? Celá ulice, štronzo. Páni. Ruším. To je fantastický. Dělej, ať to stihnem. A co? Všichni, štronzo. Je to marný, už jsem to prošvihla. Nic si neprošvihla, počkej. Všichni v divadle štronzo. Tak, a ty tam budou všichni stát, dokud nepřijdeš. Opravdu? No opravdu, ale pojď. Počkej, a co děcka ze školy? A ty počkaj chvilku, pojď ještě.
Ruším. Nepřišla jsem pozdě? No tak, tak, jako vždycky. Kdyby ovšem byla zkouška. Co pak není? Není, je tady televize. Televize? A proč? A točí film. Benefici pro divadlo. Českému divadlu v Brně 90 let. Takže klidně může jít domů. Proč? Co tady točí? Ukázku z divadla Bratří Mrštíků, Panečku v úsměv a pláč. A ty ho máš za blázna, proč? Co o něm víš? Šelicos. Možná, že víc než ty o mně. A nikdy jsi mi o sobě nevyprávil. Chtěl se zbavit. Bavit tě bylo mým řemeslem. Proč bych tě nudil smutnou historií, jak jsem se na blázna vyučil? Nejdřív jsem, což je na bílé dni, nosíval plenky uvázané. Na jejich slávu pohár zvedni, i ty jsi je nosil, vzácný pane. I prvním gatím volám slávu, bez nich by mužský nebyl celý. Zakrátko byli v hrozném stavu, pak si je užil strašák zelí. Studentský biret s dlouhým brkem zdobíval dlouho moji hlavu. Až jsem ho jednou prolil krkem, to však už patří k tomu stavu. Zemanskou škorní jsem pak kráčel, hlubokou brázdou chudých polí. Škorně vzal jas, ať srdce pláče, jestli ta ztráta ještě bolí. Kulákem stát se můžeš lehce, stačí jen jít a zmizet v dáli. Když se ti dál už toulat nechce, pak třeba jdeš a zpíváš králi. Stop! Jaký to je? No, byla výborná, ale chtěl bych ještě jednou. Tak prosím vás, připravte se, pojedeme ještě jednou, ano? Kofolu mají v bife. To vím taky. Jak to víš, že mám žízeň? Já vím věci. Co si zač? Jak ti říkají? Puk. Puk? A co je na tom divnýho? Nic. Mám jak je to dál, cíká. Šla byste se mnou do Brna? No jsem po pane řediteli šla a hrála bych. A on povedal, vy jste dobrá, vy se neptáte na peníze, co byste dostala za gáži, vy se ptáte, jestli budete hrát. Já jsem pa, když budu hrát, tak budu, tak taky dostanu penízky. Pěknou gáži. A vy jste ale chytrá. To bylo v roce 19. Je, 19. A ty civilní komedie, když jste hráli, to jste si museli řídit sami. To jsme si museli řídit sami. Všecko tomu, tak kabelky, boty, všecko. No očpendličku, všecko jsme si museli říct. I paruky jsme všecko si museli. Muži měli v tom ohledu trochu volněji, protože... To byš měli vlasy, když měli vlasy. No ale... No, ty dostali paruku.
Ty dostávali paruky, fousy, všecko, ale my ne, my jsme si paruky. Já vím, že jsem dala tenkrát za paruku doma holeny 900 korun. A víte, co to je, když musí dát člověk 900 korun? No to nevadí, ale já jsem šťastná, že jsem si mohla zahrát mamu. Moje první role, kterou jsem tady hrála, teda vůbec první, byla Niola v Raduzu a Mahuleně. A to se taky pamatuju, že jsme ji zkoušeli ve foaje. Ve foaje na Hradbách. A tak mi řekli, tadyhle, tenkrát to myslím režíroval místo ředitel, to myslím režíroval, že jo? Ředitel Jiříkovský. Ale dělal za něj, asistenta mu dělal Klimeš. Tak to tam, ve foaje to tam, ty židle, jak se to tak dělá, tady jsou dveře a tady je to a tady je to. Já jsem si vůbec, on mě to, jestli tomu rozumí, já povídám, ano, ano, ale vůbec jsem si nedovedla představit, kady přijdu, kady odejdu, jak to bude vypadat. A myslela jsem si, utěšovala jsem se, že se večer podívám, až budu tu Nioli hrát, že se podívám na scénu. Tak jsem se nalíčila a chci se jít podívat na scénu. Kady přijdu a jak to vypadá, kde bude ta mrtvola toho krále a tak. Jo, tam nemůžete, tam je gázová opona. Tak si představte. Tak já jsem se zase stáhla, aby mě nebylo vidět. A teď jen mi řekli, tadyhle půjdete dolů. Tak teď jsem viděla, byly tam schůdky. Tak jsem šla po těch schůdcích. Jen jsem měla strach, protože jsem si to nevyzkoušela, abych kramflekem, podpadkem, odstřevícem nezakopla někde a nepadla tam. Víte, no zaplať pámbu. Dobře to dopadlo. Ona ta rozkošná příhoda je vždycky až potom. V té první chvíli je to strašné. Ale to se mě stalo, hráli jsme krysaře Dykova a já jsem tam hrál Sepa Jergena. To je takovej tedy, jo, co mu to dojde až druhý den. Tak na mě, že jo? Stává. To jsi do toho obsazen. Ano, proto jsem... A tam jsme měli natočně, či tady technika je jevištní, že jo, teď přijde na přetřes, protože když je technika, tak se vždycky něco stane. A natočně jsem byl v lodi a spal jsem. Spím a on říká, usnul si a já mám s ním ten dialog a končím takovou zvláštní, zajímavou větou, kdy říkám, mějte ženy, ale nedopusťte, aby oni měli vás. To si pamatuju do teďka. A vemu bydlo, ponořím ho jako do té vody a teď zaberu. A jel jsem tam. Na druhou stranu. Načiž v tom hledišti to jako občas se ozval takový to haha, ty diváci, pšč. A ten Laďa šeptá takový, pádluj na druhou stranu. Ta točna se zastavila, tak já přendám bydlo, zaberu a jel jsem zase na tu druhou stranu. Zase to mezi tím přehodil tu točnu, takže to už byl normální řev. A to člověku nic jiného nezbývá, že se opřel jsem se, odjel jsem, zničený. Všechno zkažený. Že? Takže taky rozkošná příhoda. No. Já si vzpomínám na takovou jednu věc, když jsem vždycky říkal lidi, prosím vás, herci, co to je v okno? Co to je okno, herecký v okno? Já to nechápu, jak přece když znám roli, text, nemůžu mít nějaký v okno, jedu s tím pořád dál. I hráli jsme tenkrát v Redutě Kleistův rozbitý čbán, já tam hrál toho Adama Richtáře. To je taková napnutá scéna, kdy sedí prostě souditý lidi. Teď má otevřít dvířka, vylítnout v takovým afektu velikým a říkat, jste se zbláznili nebo co? Teď já už si nevím s váma rady a teď já vylítnu před ten katr. Pusa se mě otevřela do kořán, v oči jsem vyvalil jak balonky od tenisáčku. Zůstal jsem stát hubu povotevřenou. Herci na mě koukali, říkali, Ježišmarja, co se s ním děje, nebo co? A já stál, pořád stál, mokrej, potil jsem se od spodu až nahoru. Okno míti znamená, když herec či herečka zapomene text. Táž situace se v herecké mluvě nazývá též palma, kaktus. Vzniklá situace se řeší takzvaným hozením textu,
spoluhráčem, či suflérem, neboli nápovědou. To je ten muž či žena, který kdysi trůnil v budce uprostřed jeviště. A když už jsme se dostali na jeviště, tak se zde na chvíli rozhlédněme. Dříve, když jsme ještě neznali magnetofony, se tímto kusem plechu vyráběl hrom. Vítr se vyráběl tímto přístrojem. Zatímco střelba se dodnes znázorňuje tímto poplašňákem. Ale vraťme se k našemu malému divadelnímu slovníku. Jako v každém oboru lidské činnosti, tak i v divadle se vyskytuje řada termínů, které nezasvěcenému mnoho nepoví. Tak například, generálka není, jak by se na první pohled zdálo, žena v hodnosti generála. Ale poslední zkouška před premiérou, na které podle teorie by mělo být všechno tak, jak na premiéře. Praxe, jak už to bývá, je však jiná. Mýti kládu znamená tolik, že herec má hlavní roli a je třeba, aby se naspaměť naučil rozsáhlý text. Opakem je štěk. Záskok znamená, že některý herec náhle onemocněl a kolega musí narychlo převzít jeho text. Divadlo však netvoří jen herci. Tak například inspicient. Muž na roztrhání, aby mohl poslat včas herce na scénu, dát znamení na vytažení či stažený opony, znamení k přestavbě a tak dál a tak dál. Suflera, čili nápovědu, jsme již probrali. Funkce osvětlovačů, blásenkářů, maskérů, požárníků, protože i ti patří k divadlu, je patrna už z názvu. Žena, která vás uvádí na místo a prodává vám program, je uvaděčka neboli biletářka. Když odbije 18. hodina, oblékám si černý plášť. Do divadla vypraví mě rodina a v mém srdci buší zášť. Pak se odstnu v osvětlené opeře, v kapse drobných mincí pár. Postavím se nenápadně za dveře, oku tajné pomsty žár. Jenže já jsem žena, co má ambice, zde je moje silná zbraň. Řekla bych snad, že jsem jako slavice a své smůle platím daň. Denně stávám v osvětlené opeře, před jevištěm je však hráz. Plna slávy schovávám se za dveře, v hrdle mém se dusí hlas. Srdcem jen jsem Carmen Směda, ruka v kapse drobné hledá. Koukám do kontrolních ústřižků. Biletářka marná sláva, v kumštu dělat nemá práva. Má jen vydělávat na dýšku. Jednou najdu samo sebou odvahu, hlasem zbořím každou hráz. Se svým hlasem vydáme se na dráhu, jen co najdu chvíli čas. Projdu sálem krokem páva, slušní muži vzkřiknou sláva. Někdo z nich snad pranice netuší. Biletářka zmizí rázem, nevrátím se nikdy na zem. Klesnout zpět se nesluší.
Jak již bylo uvedeno, herci mají největší strach z breptu, čili přeřeknutí, a ztráty paměti. Z tohoto strachu pak vyrůstá řada pověr. Jestliže herec na jevišti při představení breptne, kolegové mu musí říci rychle fuj fuj, jinak bude v breptání pokračovat. Se zlou se potážete, budete-li herci před představením přát štěstí. To se nesmí. Naopak, musíte říci srasi vás, zlom vás, nebo prevíte breptej, a herec vám za to nesmí poděkovat. Jiná herecká pověra praví, že se nesmí na herci zašívat kostým, protože si jinak zašije paměť. Přijdete-li za hercem do šatny, nepískejte ani nespívejte. Představení by prý dopadlo špatně. Pověr je mnoho, ale ještě více je hereckých příhod. A tak proto štronzo ruším. Bylo to v úterý, jako dnes si to pamatuju, protože pro mě to byla hrozná tragédie. No a přišla jsem domů, měla jsem vyučování odpoledne, přišla jsem domů, šla jsem s pejskem ven, na večeřeli jsme se, povídám, pojď, Jinko, teď si sedneme do pokojíčka, panička dneska bude doma. Já přijdu na psecí, na jednou si vzpomenu, že mám hrát. Tak jsem strašně vykřikla, oblíkla jsem se teď venku zatemnění, tak no, běžím do toho divadla, tam už se hrálo, ale jen jsem se dívala, protože bylo zatemnění, tak jen jsem se dívala, jestli je tam v divadle taková škvíra pod dveřma, jestli se vůbec hraje, jestli to není přece jenom tak hrozný. A teď, ale teď mě přepadl strašný stud. Já jsem se tak styděla do toho divadla jít, ale musela jsem a šla jsem, donutila jsem se. No a teď, honem, jděte se oblíkat, nikdo mě zatím nic neuboval, nic. Jenom prosím vás, jděte se oblíkat a to už za vás hraje paní Krtičková. No a já... První jednání ještě nebylo, už ho dohrávali. A v druhém jednání já přijdu na scénu, když si přinese ten spravený klobouk na tu parádu a... Najednou za scénou si vzpomenu, Ježišmarja, až tam přijdeš, teď říkáš, nejdu pozdě. To bude hrozný, co se teď stane. No a já jsem vyšla na tu scénu tak skromňonce a povídám, nejdu pozdě. A nikdo se ani nezasmál. Sice takhle se jako vykládá o tom, že někdo říkal, že byl aplaus, že se lidi všechny smáli. Nikdo se ani nezasmál, nic oni to brali vážně, protože byla taková doba, protože dneska člověk odpoledne byl a večer třeba už nebyl. No a oni mě náležitě asi omluvili, takže lidi to přijmuli takhle tak skromně, jak já jsem jim to podala. Ale oni jsou taky lidi, ne přímo herci u divadla, že? Jsou to zaměstnanci různého ražení, jako třeba gardeobiéři a třeba u nás konkrétně Franta Korabečný, táta Korabečný, jak se mu říká, který oblíkal dokonce šaljapina a dodneska už má, já nevím, k 80 pomalu a pořád sem chodí. A nebo vrátní, to je kapitola, o vrátních by se natočil film. Divadelní vrátní, to je kapitola. Jeden z nich byl Pepík Toma, nebo je vlastně, pardon, je. Taky už má, myslím, přes 80, Pepiček Toman, bývalý herec a potom dělal u nás vrátného. To taky bývá dost často osud herců. A ten měl ještě ve starém divadle u Jakuba, kde dnes večerní, potom tak měl za povinnost taky prodávat lístky, jako v předprodeji i na večerním představení. A zároveň dělal v té kukaní tam, jak on tomu říkal, kukaň, zároveň dělal vrátný a předprodej. No a tak tedy jednou přišel ráno do zkoušky, teda do divadla přišel a měl zavázanou hlavu. A říkáme, co se stalo, Pepiku? Říká, ale prosím tě, ani se mě neptej, prosím tě. Rozumíš, představení večer, že v noci, já tam sedím v té své kukaní, že, za okýnkem, najednou slyším dole, protože vchod do divadla u Jakuba byl vedle východu z kina Moskva, že. Najednou slyším chuligáňáci, rozumíš? Je tady kino, není tady kino, je tady kino, není tady kino. No to mě strašně rozčilo. Já vím, nahoře se hraje Máno Lesko, tichá scéna, že? Je tady kino, není kino. Tak se rozčilím, zařvu na ně, ticho, pan! Vystrčím hlavu ven a zapomněl jsem, že mám spustěný okýnko. Herci ze Státního divadla, prosím vás, připravte se, budeme točit ukázku z Bojnici a žandáři. No tak jo. Jděte, co děláte? 8-9 poprvé.
Radši mu měl medvěd vejít v cestu, než aby tu panenku chtěl za nevěstu. Radši si měl medvěd stoupnout mezi vrátka, za kterými poznal, jak je láska sladká. Chodil jsem za ní pod její okénko. Noc co noc jsem prosil, pojď ke mně, panenko. Ona se z okna usmívala a sladoučkým hlasem jemu povídala. Já k tobě nepůjdu, násilníku. Zničíš mi věneček z rout jemné. Nepůjdu k tobě, ty nevěrníku. Za nehet ohledu nemáš ke mně. Celý rok jí prosil, volal. Vidí, milá. Ale ona jinému se zaslíbila. Na veselce měli 20 párů koní. Třásli hřívou před kostelem koně vraný. Když se ženichem třetí noc už k ránu přešla, ta dívčina k zbojníkovi před dům vyšla. Vyšla bledá, ručinkama zalomila, zaplakala. Nedobře jsem udělala. Jestli se ti budu líbit jako vdova, běž mi muže do komory zamordovat. Šel, jenom chvilinku tam pobyl, jenom sekírku si zakrvavil. Venku rychle na koníčka sedl, na plačící vdovu nepohlédl. Ona za ním volá. Ty můj milý! On jí hodil šátek skrvavený. Nechci tě už. Ať si pana nebo vdova s tebou končí cesta jenom u hřbitova. Buď si sama vražednice. Dobrou noc. Nechtě ti sám černý ďábel na pomoc. No, jenom mě do toho nemíchejte. I když jsem ďábel, ženskou nevěru nemám rád. Něco jsem se nachodil po tom světě. Leda, co jsem viděl, ale takovou věnolomnost, jakou má ženská za každým nechtem, jsem v životě neviděl. Toho rámusu smradu a jedu. Kdybys věnolomnost vydloubil, i děla bys tím mohl nabít. Jo, excelence Lucifer. To znamená chlap. Jo. Chlap? Dobrý chlap. Pořádný. My jsme si jen tak sledačím nedali práci. Pořádně jsme si zazbojničili na nebeských pastvinách. Obláčky, co se pásly kolem nás, jsme papánu bohu každou chvíli kradli. No, moc jste jich nenakradli. Jenom nechte být, bačo. Ukradli jsme nejenom ty obláčky, nejednu dudušičku jsme na svou stranu zahnali. Vždyť jsme vás taky honili jako vlky. A jeho... No, honili jste, honili. Ale když se to tak vezme, my jsme poctivci a ženskou zradu naše stádo nemá rádo. Děvčátka, poupátka, krásné tváře máte, do špičky jazyčky rády popíkáte. Silák všech siláků s vámi nic nezmůže, děvčátka, poupátka, vy jste jak ty růže. Hej, babi, na dva, babi, babi, hej, babi, na dva, babi, babi, hej, babi, které vládnete nad námi. Hej, babi, na dva, babi, babi, hej, babi, na dva, babi, babi, hej, babi, které vládnete nad námi. Děvčátka, poupátka, síru jste nám vzali, už jste se s jiným zas dávno milovali. Kvůli vám nespíme, však dnem nejíme, pod vaším okénkem v noci prochodíme. Hej, babi, na dva, babi, babi, hej, babi, na dva, babi, babi, hej, babi, které vládnete nad námi. Hej, babi, na dva, babi, babi, hej, babi, na dva, babi, babi, hej, babi, poupátka, vzácný poklad máte, když pak nám, děvčátka, kousek z něho dáte. Nešťastník, který se zblázní po vás touží, to aby raději do pekla šel sloužit. Hej, babi, na dva, babi, babi, hej, babi, na dva, babi, babi, hej, babi, které vládnete nad námi. Hej, babi, na dva, babi, babi, hej, babi, hej, babi, které vládnete nad námi. Hej, babi, nad papami, babi, hej, babi, nad papami, babi, hej, babi, které vládnete nad námi. Hej, babi,
Stop! Dobrý, dali? No tohle bylo výborný. Nosil bych to ještě jednou za to, jako zejbíše, to se nám bude hodit. Tak prosím vás, pojedeme ještě jednou. Připravte se na místa a playback nám vraťte, ano? Prosím vás, trochu rychleji. Tu klápku víš do světla, kolikrát to vám říkat? A co takhle dáci zmrzlinu? Ty jsi ještě tady? No kde bych byl? Na představení. Cože? Ukaž mi ten svůj budík. Je. Yeah. A děcka jsme nechali ve Štronzu. To bude průšvih. Pojď se mnou, pomůžeš mi to dětskám vysvětlit, jo? Hmm. Pojď. Ruši! Slunce je velký reflektor, na lidičky posvítí. Město je scéna, dav je chor, všichni čekají na kvítí. Tamhle traket je, tamhle mim, ten má roli komika. Končí hra barvou bílý v zim, rok tak rychle utíká. Pojďte dál, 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 kropaky se má. Já jsem král, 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 ty jsi zatleskal. Pojďte blíž, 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 čeká blíž a sám. Chceme pod ním hrát. Město je scéna, dav je chor, o vás chceme povídat. Divadlo je kumšt a srdce, ale pozor, hlavně ruce, stavěli jej, teď tu hrají, potom ruce zatleskají. Divadlo je kumšt a srdce, ale pozor, hlavně ruce, kdo ho stavěl, přece lidi, kdo tu hraje, ruce naše, kdo nám tleská, ruce vaše! Je celá naše kompanie tady? Učinil byste nejlíp, kdybyste volal všecky vůbec. Jednoho po druhém, podle zápisu. Tady je zaznamenání všech osob dle jména, což se jich po celých Aténách považuje za čiperné k tomu, aby hráli v našem vloženém kusu před knížetem a kněžnou na den jejich svatby v noci. Napřed! Napřed? Milý Petře, Kdouličko, povězte, o čem ten kus jedná. Potom přečtěte jména herců a dle toho přistupte k věci. Banamou! Kus náš je. Na nejvýš plačtivá komedie a přeukrutná smrt Pirama a Tisby. Ale. Kus chlapské práce, ubezpečuju vás a k tomu veselí. No, teď Petře Kdouličko, vyvolávejte svoje herce dle zaznamenání. Pánové, postavte se řadou. Mikuláš, Klubko. Kadlec. Zde. Povězte, na koho budu hrát já. Potom čtěte dál. Vy, ano. Mikuláši, Klubko, jste tu zapsán jako Pyramus. Jajajaj. Co je Pyramus? Milovník či tyran? Milovník, který pro lásku sebe zamorduje, jako švarný Jonáš. To bude trochu pláče potřebovat. Má-li se to dát, jak se patří. V
František Pískálek... Když já se do toho dám, ať si posluchači dají pozor na oči, učiním bouří. František Pískálek, co zpravuje měchy. Tu jsem, Petře Grouličko. Vy musíte tyzbu převzít. Tyzbu. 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 Co je tyzbe? Nějaký rytíř, co se potlouká světem? To je holka, do které Pyramus musí být zamilovaný. Prosím vás, co to je za hloupý vtip? To není vtip, to je budík. Budík? No, já dneska všechno prošli, no už jsem měla být v televizi. Prosím vás, pěkně to dneska hrajete naposled. Naposled. Už se loučí, studenti moji. Štronzo. Od stínův, co pochybeno, tou myslí buď napraveno. Že jste s námi v spánku hráli, v němž se vám ty zjevy zdály. Ke hře slabé, prosté jen, která byla pouhý sen, račte býti laskavý. Však se omyl napraví. A pak jméno Puk mi dáno. Vzácné-li nám štěstí přáno, že vám přízeň syčet nedá, k lepšímu se všechno shledá. Nelžu vám, znám pravdy moc. A již dávám dobrou noc.